Tak tady vidíte schizoidní kytku. Jsem schválně rozsvítil. Ona se normálně sama úplně hýbe. Není tu průván, dívejte se. Tady je kytka vedle, ani lísteček. Tady je kytka vedle, ani pohyb lístečku. A tahle prostě tancuje? Jakože halo? Není tu žádný provázek. Nikdo tu není, vidíte? Nic připnutého, jenom já. Takhle vám sedím v práci a naraz se začne hýbat kytka. Praha 6.11. Zázraky se dějou. To mě přišel zrovna e-mail. Prostě kytka si řekla, že bude tančit, ale dívejte se, žádný průvan. To je kytka vedle, která má jemný pohybek, takový, vidíme to v detailu, lehce se hýbe. Dobře, pochopím. Kytka vedle bez pohybu a tady tanec. A ostatní ne, jenom jeden stonek. To je divné. To je opravdu divné. Koukejte z detailu. Klidně si to stopněte. Nasvítil jsem to. Prostě ta kytka si řekla, že bude tancovat. A ji zkusím zastavit. Jo, zkusilo se mi zastavit, pokryjte, a co dělá zas, zastaví mi. Jo, zastavil se mi. Čekajte, už kmitá. Bez potřeby větru, to není normální, tady jsou normálně duchové. Víte, já jsem tu sám. Dívejte se na to, to není normální, kurva! Co to je, ty vole? Tady jsou prostě duchové, to je úplně v prdeli. No to prostě trvá to dlouho, mě už toho bolí ruka, takže kdo mě, prosím vás, dokáže vysvětlit úkaz toho, že když prostě zastavíme kytku, průvan tu není a ona se sama roztančí. Dívejte se. Vidíte, žádný provázek, žádné nahození, nikdo tam není, nikdo s tím nehýbá a koukejte, ta kytka prostě se začne hýbat úplně sama, ty vole. No to mě poser na mý holý záda, ty vole. Jsou tu duchové. Jsou prostě duchové, ty vole. Jako teď si z toho fakt nedělejte prdel, nebo že bych chtěla jakože napít, jakože bych chtěla vodu. Ale co to tam je, ty vole, co? Ale co může? Koukneme to. Nic zvláštního tu není, až na ten pohyb té kytky. To je mazec. Hele, čau. Já si jdu zjistit, co to je. Jdu to vygooglit. Kdo bude vědět, prosím vás, ať prostě dá vědět. Hele, čau.